Dobrý den, dámy a pánové. Mé jméno je Kristýna Izidorová a já vás vítám u dnešního videa, které se nazývá Sociální experiment s Kristýnou. Už jste se tedy možná dozvěděli, že se jedná o jistý sociální experiment a dnešní téma se točí kolem vanilkového vína. Ano, je to tak. Do jednoho prostoru jsme zhromáždili několik nesourodých lidí, několik činitelů, kteří spolu mají společné jenom jedno, a to právě vanilkové víno. Naším sociálním experimentem budete provedeni právě i vy. Do tohoto prostoru budete za chvíli vpuštěni i vy. Zatím, na viděnou. Tak vidím, že už jste se seznámili. Dobrý den, jmenuji se Kristýna Izidorová a já vás už znám, protože jsem byla ten člověk, který vás kontaktoval. Dámy a páne, před sebou máte jistý druh alkoholu, který je úplně nový a ještě nikdo ho neokusil. My jsme tady s naším štábem z jednoho prostého důvodu, abychom natočili vaše první reakce po ochutnání tohoto zvláštního alkoholického nápoje. Tak můžeme začít? To je ale skvostné. Jsem blázen. Severojižní svah? Ale co je to tam přidané? Jak no? Vanilka na marakuji. Z Nového Zélandu. Vanilka. Vanilka? Je to vanilka. Ukažte mi to vaše. No, ukažte mi to taky to vaše. A to vaše? Tohle. Můžu to mít všude! Chceme vanilku! Pouze a jedině vanilku! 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 Dejte nám ještě vanilku! Vanilku! Dejte nám! Dejte vanilku! Vanilku! Dámy a pánové, toto je konec našeho sociálního experimentu. Vanilkové víno. Tak dobré, že se z toho zblázníte.